Je na čase si udělat selfiečko tady s krásnou slečnou. Loďo, jak na to? Velmi jednoduše. Vyklopíme displej, uchopíme foťák do levé ruky a fotíme. Niko dneska předvedl velkolepou show a v ní ukázal mimo jiné Z50, což je nový APS-Cčko, nebo budeme říkat DX? No, Nikon říká DX. Takže DX bez zrcadlovka systému Z, čili toho, který už známe ze Z6 a Z7. No a říká se, že by neměl mít o tolik méně, než má Z6 nebo Z7. Luďo, jak to je? No, dá se říct, že ty foťáky jsou fakt hodně podobný. Já si myslím, že ten hlavní rozdíl je v tom, že tohle má prostě menší snímač. Samozřejmě nějaký funkce tomu chybí, ale je jich tak málo, že bych to úplně zanedbal. Dokonce to má nějaký funkce navíc. Je to rychlejší, umí to 11 fotek za vteřinu a má to vystavěný blesk. Takže když se na to podíváme, parametry už známe, je to 20 megapixel, 11 fotek za sekundu, dobrý ISO, slot na jednu kartu a hodně dostupná cena. Pro koho si myslíš, že je Z50 určená? No, ono už to tady dneska mnohokrát zaznělo. Je to vlastně pro lidi, kteří začínají s focením, nebo pro lidi, kteří si nemůžou dovolit žádnou dražší techniku, ale přitom by chtěli ten úplně superový výkon. A to tenhle ten foťák dokáže bez zbytku poskytnout. No a co objektivy? Protože DX-kový, Z-kový, čili tady pro tenhle ten přímo foťák jsou dva. Jak je to možný s tím fotit, když jsou jenom dva objektivy? No tak ono, na focení stačí jeden objektiv, ale ty objektivy mají Z-kový bajonet, to znamená všechny Z-objektivy, které dneska Nikon dělá, jdou na to nasadit přímo, což je ta úplně super zpráva. A možná ještě lepší zpráva je, že přes FTZ adaptér jdou nasadit všechny F-bajonetové objektivy, který Nikon kdy vyrobil. A nejenom Nikon, samozřejmě budou fungovat i ostatní značky. Prostě všechny objektivy s F-bajonetem jdou použít. Takže vezmu objektiv tady ze svého FK, 40 let starý, a nasadím ho na tenhle ten moderní dostupný přístroj. A bude to fungovat. To zní dobře. Co se ti na něm líbí nejvíc? Mně se nejvíc líbí ty malý rozměry. Je to fakt malinkatý a když vezmu, že jako v takhle malým balení je jako velice slušný výkon, zazněly tady tak silný slova, jako že díky novému procesoru to má třeba obrazově lepší výkon než D500, tak jako nemám moc, co bych tomu vytýkal. Já musím ocenit, jak je ten přístroj skutečně malej a lehkej. Myslím si, že na cestování je to docela pěkný takovej společník. Ptali jste se nás na F22, jestli jde displej vyklapit i nahoru a dá se fotit i od boku, tak to se dá samozřejmě. Takže dá se nejenom vyklapit ten displej takhle dolů, ale i nahoru a dá se tím pádem fotit od boku. Mně se líbí, jak je zjednodušený ovládání. Je jasný, jestli jsem ve videu nebo ve fotce a jak je to celý všechno dostupný na pravý ruce. Takže to je Z50, která bude v prodeji, vypadá to během listopadu? No, ty úplně přesné informace nemám, ale zhruba během listopadu by to mělo být. Takže na Fotoškoda Festu se uvidíme i se Z50. Tak se mějte hezky, ahoj. Ahoj.